My už máme v tuto chvíli připravené obstrukce a jednání minimálně v řádu už několika dní. Může dojít k omezení a jak časovému, tak může dojít k omezení a množství těch vystoupení, takže jednací řád nám něco málo umožňuje. Dobrý večer, právě začaly první události komentáře tohoto týdne a tady je naše nabídka. Nižší červnová valorizace důchodů už za pár hodin začne jednat mimořádná sůze sněmovny o vládním návrhu. A to ve stavu legislativní nouze. Opozice se bouří a plánuje stížnost k ústavnímu soudu. Mají v době, kdy pracujícím výrazně klesají reálné příjmy kvůli inflaci, růst důchody rychleji nebo pomaleji? Naše první téma. Podezření s obcházením protiruských sankcí. Další podnikatelé napojení na prezidenta Putina převedli podle reportérů ČT své majetky v Česku jak se stát vypořádává se sankcemi proti válčícímu Rusku. Zabavuje majetek ruských oligarchů a jak u nás květe obchod ruských biznismenů. Rok bojů na Ukrajině, rok v cizí zemi, daleko od přátel i rodin, ale v bezpečí. O ukrajinských uprchlících v Česku, o tom, jak funguje již zavedená ukrajinská komunita, ale i o tom, jak se jí daří navazovat vztahy s majoritní společností, budeme hovořit s naším posledním hostem, dokumentaristkou Oksanou Mousenjukovou. Už zítra se začne na mimořádné schůzi poslanecká sněmovna zabývat úpravou valorizace penzí. Vládní návrh má projednat ve stavu legislativní nouze. Opozice s plánem kabinetu na zbrzdění červnové a tím i následných valorizací nesouhlasí. Podle vlády je ale opatření nutné kvůli stabilizaci veřejných financí. Zástupci opoziční hnutí hodlají předlohu v případě schválení napadnout u ústavního soudu. Zcela určitě bychom napadli ten způsob schválení. Dneska už tady existuje judikatura ústavního soudu z roku 11, která se k tomu staví ke to postupu odmítavě. Budeme argumentovat a, a budeme nakonec hlasovat. Máme na tom koleční zhodu, takže já předpokládám, že funguje vládní většina. Zvolený prezident Petr Pavel chce až po složení slibu rozhodnout o tom, jestli mimořádné snížení valorizace důchodů podepíše. Nechce zasahovat do legislativního procesu. Zároveň ale řekl, že má pochybnosti o některých aspektech svalování novely. Slíbil, že k normě v březnu zaujme jasné stanovisko. Podle něj by bylo alibistické nechat jen uplynout zákonou lhůtu 15 dní. Nejsem ještě inaugurován, takže k tomu nemohu zaujímat stanovisko. Navíc prezident by do legislativního procesu asi neměl vstupovat svým Biankošekem na začátku. Není asi nic zvláštního na tom, že i občan Petr Pavel má pochybnosti o některých aspektech navrhovaného opatření. A mezi, ta, mezi, ty aspekty patří jak možná retroaktivita, tak institut legislativní nouze. O tom není pochyb. A podal jste komentářích první trojice hostů Petr Bendl, místopředseda zemědělského výboru. Dobrý večer. Hezký dobrý večer. Jan Hančíř, místo rozpočtového výboru. Dobrý večer i vám. Dobrý večer vám i divákům. A Daniel Prokop, sociolog, analytik, pak research. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Tak pánové, pojďme nejdřív politicky se na to podívat. Předvečer mimořádné sněmovny, pane Bendle, Chcete to protlačit na sílu za každou cenu? Co to je na sílu? Vláda potřebuje tento návrh zákona schválit, potřebuje ho tato země. Jestli chceme udržet nějaké rozumné finance a zdravé finance, musíme prostě zatáhnout za brzdu a tudíž budeme ve sněmovně asi tak dlouho. Než nakonec dojdeme k nějakému výsledku. Když si člověk vzpomene na schvalování druhého pilíře, kdy to nečasová vláda tehdy protáhla sněmovnou o jeden hlas, opozice hlásila, že to po volbách zruší a tím se to vlastně nakonec celé pohřbilo, nemáte pocit, že půjdete v podobných šlépích, že Já. prostě bez té dohody s opozicí by tyhle ty věci padat neměly? V tomhle případě si to opravdu nemyslím. Podle mě. A já jsem o tom přesvědčený, když to nikdo v opozice asi natvrdo neřekne. Podle mě si přejou, aby jsme to udělali, ale udělají všechno pro to, aby si národ myslel, že proti tomu bojovali. Protože to je vlastně ten nejlepší výsledek. Protože vláda to nedělá z plezíru, nedělá to, proto, že by jí to bavilo, nebo že by na tom nějak získala, to by to nedělala, ale dělá to, proto, že prostě chce udržovat, udržet, řeknu, financování důchodového systému, vůbec chodu státu jako, jako celku a je v téhle nepříjemné situaci. Takže opozice bude dělat všechno pro to, aby tomu jak si zamezila, ví, že na to hlasy nemá, takže to bude protahovat a v zásadě si budou vzadu jenom mnout ruce a budou říkat, to je super, protože prostě vláda dělá nepopulární kroky, kterými můžeme kritizovat, ať to trvá jak chce dlouho. A... Pane Hrnčíři, <laughs> ani jako Politický analytik by se kolega Bendl úplně neuživil. To <laughs> je to, co tady říkáš, pře opozice. Myslím, že to tak není. Ale hlavně, tak to vyvraďte, když, se, když se podíváme i na ten způsob, pokud by vláda skutečně myslela vážně to, co říká, tak by už v loňském roce přišla s nějakou novelou. Samozřejmě nechtěla, protože byly prezidentské volby a samozřejmě se obávali toho, aby náhodou tím neposílili hlasy pro opoziční kandidáty. Takže to spustili tímhle procesem ještě v legislativní okay. nouzi, kdy říkají, že valorizace důchodu na základě platného účinného zákona je v podstatě situace přirovnána k živelní pohromě, že, že to možná je to možné způsobit hospodářskou škodu státu, takže důchod se přirovnáváte k živelní pohromám a podobně. hned ten způsob to prostě, ale mě by zajímalo, to prostě, a ještě chci říct, že, jaké, že jaká, jaká, podoba z toho zmírnění valorizace by pro vás byla tady přijatelná? Žádná? E... O to nejde. My tady máme schválený zákon. Ne, my tady máme schválený zákon, který říká, že se valorizuje, pokud samozřejmě ta inflace stoupne, pokud tam mezi měsíčně o 5% se zvýší, takže se valorizace další a tak dále. Ten zákon byl nějak schválený, protože právě měl reagovat na to zdražování, které tady je. A jestliže budeme krátit valorizace důchodcům, no tak říkáme, ano, budete muset si chodit pro sociální dávky, protože ty důchody vám stačit nebudou na tu drahotu a bude vám to vyplatit sociálních dávkách. Takže z levé kapsy doprave, já si myslím, že to nedává Žádný smysl. Ano, bavme se o nějaké reformě penzí a všeho, ale prostě tímhle způsobem, když se spustil ten mechanismus 31. ledna, kdy bylo jasné, že ta, že ta inflace je větší o 5%, spustil se mechanismus, tak teď v legislativní nouzi vláda řekne jako stop, my to, my to srazíme. Hrančíři, Chod, ne, ne, to hned se budeme bavit o legislativní nouze. Mě by zajímalo, vzhledem k tomu, jak často mluvíte o tom, že mám vadí zadlužování státu a že ty schodky jsou prostě obrovské a tak dále, zároveň byste si přála, aby navyšování důchodu bylo vyšší, než zamýšlí vláda. Jdou tyhle ty věci vůbec dohromady? Ale když se podíváme na tu skupinu těch seniorů, to jsou nejzranitelnější lidé, protože oni z pravidla už díky zdravotním stavu a dalším věcem samozřejmě nejsou schopni třeba si pomoct jiným způsobem. Takže tohle byste nechali tak, jak je. Vedlej šárky, další práce a podobně. Oni přispívali do toho systému celý život a očekávají, že ten stát se o ně postará. A jak říkám, zkrácení valorizace znamená, že pošleme ty důchodce na úřady práce pro sociální dávky. Nic jiného. A o, Bendle, koalice to ví. Proč, proč, v legislativní nouzi? A... Není něco na tom argumentu pana Hrnčíře o, o, těch prezidentských volbách, že jste to nechtěli vytahovat? Protože pokud byste e, uvažovali zodpovědně, tak byste to to pravděpodobně už navrhli a schválili ještě předtím, než byly volby a nemuseli, nemuseli já, jsme se tady bavit o legislativě. Já jsem neví? se musel usmívat, když tady pan kolega říkal, že kdyby jsme s tím přišli 31. 30. ledna, tak by taky nebyli pro. No, stejně ale bys, proč legislativní stejně by proč Stejně by spustili. Ne, ne, ne. Já myslím, že se hledají vlastně zástupný důvody, proč, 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 být, prosím. proti. To se mě neptejte, já nejsem člen vlády. To je prostě vláda, vláda, vláda jedna. Za, za vládní mě mě vláda vláda nevímá, jedna... Proč jste s tím nepřišli dřív? Úplně jednoduchá myslím, že to Vzniklo a on to vysvětloval několikrát pan ministr financí celou tu posloupnost, co se stalo 10. února v okamžiku, kdy jim došly ty, tyhle věci, co jak se dá udělat, v jaké formě to jde. Není tohle to nezodpovědný Pan pane, ne, pane. Vicepremiér oslovil opozici, jestli je připravená se o tom nějakým způsobem bavit, jestli bychom to byli schopni udělat ve zkráceném termínu. Nic takového se nestalo. Ani bych to nečekal, že by opozice v tomhle chtěla nějakým způsobem vládě pomáhat. Je úplně jedno, jestli je to 31. ledna nebo nebo 23. nebo 25. 8. února. Zkrátka dobře, stejně by byli pro a děl, proti a dělali by všechno proti tomu. A nestažíte se jenom tady vlastně nalokovat na růžovo něco, co nelze nalakovat na růžovo. Řekněte mi, proč legislativní nouze? Proč to nebylo dřív? To je úplně jednoduchá otázka protože není vstřícnost e, opozice a musí to ta, ta, země mít schválen. Ale to stále není odpověď na tu otázku. Je to na ní odpověď. Je, je třeba to udělat v rychlém termínu tak, aby se zabránilo e, výdajům státu, který, na které v budoucnu mít nebude. Tak e... Já vám slibuji, že se dostaneme dále k tomuhle, ještě budeme to rozebírat velmi podrobně, ale pojďme se teď podívat na to, na několik ekonomických čísel, abychom si připomněli vlastně, v jakém kontextu se o zvýšení důchodů bavíme. Spotřebitelské ceny v Tuzemsku vzrostly v lednu meziročně o 17,5%, tady to vidíme na tom grafu. Tempo inflace tak zrychlilo ještě v prosinci, byly ceny vyšší o necelých 16%. Teď cenové srovnání některých potravin v obchodech mezi lednem loňského roku a tím letošním. Téměř na dvojnásobnou jsou cukr krystal a vejce zhruba o 80 Rostla cena u moučkového cukru a nárůst o dvě třetiny je viditelný u vepřového sádla nebo rostíratelného rostlinného tuku. A v lednu taky meziročně výrazně podražela elektřina, dále teplo, teplá voda nebo zemní plyn. Právě navýšení cen energií způsobené koncem úsporného tarifu a přechodem na cenové stropy podpořilo inflaci nejvíce, alespoň podle analytiků. Prudký růst cen ale nenásledovaly i výdělky. Ve třetím čtvrtletí byla průměrná měsíční hrubá mzda 39 858 korun. Vlivem inflace ale byla její reálná hodnota téměř o 10 nižší. No a průměrný měsíční důchod se v lednu blížil hranici 19,5 tisíce. Od předloňského prosince do teď se penze zvedly o 4 tisíce. Za 14 měsíců o 26 i proto chce vláda černovou valorizaci zbrzdit. Tak a pojďme teď pozvat do debaty Daniela Prokopa. Pane Prokope, vy jste se vyjádřil v tom smyslu, že ta úprava valorizace je správný krok, nicméně se vám nelíbí ten způsob, jakým to chce vláda protlačit, to znamená legislativní nouze. Tak je pravda, že to vláda mohla udělat i loni. Byly tam návrhy na to, aby zvýšila tu mimořádnou valorizaci těm nízkým důchodům, aby naopak zavedla nějaké stropy na tu mimořádnou valorizaci pro ty vyšší důchody, protože ty důchody vzrostly, jak se říkalo, 26% zhruba, ale oni výrazně procentuálně vzrostly těm vyšším důchodům. Takže ty vyšší důchody se nejenom valorizovaly o víc korun, ale i procentuálně se valorizovaly více. A ty důchodci netvoří už dneska jednu skupinu. Tam jsou důchodci, že jste sám, máte 13 tisíc, to je velmi špatná situace, nebo že ve dvou, máte 25 tisíc a to už je jako solidní situace. A proto je podle mě potřeba v té mimořádné valorizaci udělat změnu, která udrží zvýšení těch nízkých důchodů, ale omezí zvyšování těch vysokých důchodů. Prostě, jo. A bohužel je pravda, že to musí udělat teďka, protože ta řádná valorizace prvního první 24, to už bude velmi nízká, tam už ten stát nic neušetří. A pokud tam teďka nechá na těch dalších 20 miliard, tak to tam pojede prostě dekády a bude to jako vysoké desítky miliard. Takže já si myslím, že to, že se do té mimořádné valorizace sahá, je asi dobře. To, že se do toho sahá takhle, že to udrží tu valorizaci těch nízkých důchodů, je taky dobře. A dalo se to udělat dřív. A druhá věc, kterou je třeba opravit, podle mě se to má týkat jenom těch důchodců, kteří šli do důchodu do loňského roku, ne těch nových. Proč argument je, že tím omezujeme, nebo vláda omezuje tu valorizaci, která už byla vysoká. Takže ti noví důchodci, kteří jsou na tom výrazně hůře, než ty, kteří prošli tu valorizací, tak ti by měli mít tu valorizaci úplnou, si myslím. Vidíte prostor pro změnu ještě v rámci toho legislativního procesu? To nevím, ale myslím si, že je to z hlediska napadnutelnosti, by to bylo jako správné z toho vyřadit ty nové důchodce. Protože problém té současné valorizace je teda v nákladnosti, je v tom, že zvyšuje víc ty vysoké důchody i procentuálně. A je taky v tom, že když jdete do důchodu letos nebo příští rok, tak máte ty důchody výrazně nižší než člověk, který vydělával stejné peníze, akorát to stihlo rok o dva prostě tam vstoupit před těmi valorizacemi. Proto taky desítky tisíc lidí, asi 80 tisíc lidí chodí do důchodu předčasně. Takže ta valorizace, ten systém té valorizace je opravdu jako špatně nastaven. Je hrozně nákladný, vytváří schody, že člověk, který to nestihne o pár týdnů, tak má doživotně o 2-3 tisíce nižší důchody. Prostě, jo. To je velmi nespravedlivé. A proto je podle mě třeba jako ty současné důchody tu valorizaci trošku zmírnit. Zmírnit valorizaci těch vysokých důchodů, ale neudělat to pravděpodobně způsobem, který poškodí i ty nové důchodce. Pane Mendle, je pro vás přijatelná úprava té úpravy? To znamená, že byste se ještě během tohohle těch několika dalších dnů, kdy se očekává, že se tam budete bavit a sněmovně, že bychom se dočkali změn v tom vládním návrhu? Musela, musel by ten návrh přijít z vlády. Určitě by to nebyl návrh, který by přišel od jednotlivce z poslaneckých klubů koaličních či, či opozičních. No je tohle to Určitě... reálné, Určitě... ne? Já jsem si jistý, že vláda prostě o tom pořád přemýšlí, hledá, hledá řešení, které je optimální. Určitě se zabývala i tou situací, která se týkala posuzování eh, zákonnosti toho, toho postupu a tak dále. Já mám důvěru v to, tohle, tohle řešení. Vím, že to se to udělat musí a k tomu, co tady, co, tom, co tady zaznělo, už jsem v politice poměrně dlouho a vždycky byla debata tím, jak se ta opozice s tou koalicí musí domluvit na tom, že potřebujeme ten nový důchodový systém, že jsou tohle ty detaily, které jsou třeba jaksi podstatný, ale za posledních 30 let jsme do toho nikdy nebyli schopní a ty noví, vždycky říkají, už to no, uděláme. To je na další řád, mě ten sprint, který je tady vůbec někdo, kdo, kdo, teda má odvahu uh, s tím něco dělat, protože když by se to nestalo, tak se to opravdu zadře, ten mechanismus. To znamená, ale když vás poslouchám podrobněji, není tam úplně naděje na to, že by v rámci těch příštích dnů přišla vláda s úpravou toho, co sama teď navrhuje, tak aby třeba, za chvilku se ptáme opozice, zda to vůbec pro ně bylo přijatelné, aby to vyšlo vstříc tomu návrhu, o kterém hovořil pan Prokop například. To já opravdu souhle chvíli na to neumím odpovědět. To je čistě věc pro jednání vlády, protože ta, ta, s tím návrhem přišla. Já si umím představit, že když s tím vláda přijde, tak se ta změna stane, ale všechno je to podmíněno tím, že se koalice musí na tom dohodnout. Pane Hemčíři, pokud by nějaká úprava toho, byť by to možná na první pohled vypadalo zvláštně, že vláda chce něco protlačit v legislativní nouzi a pak ještě přijde s úpravou toho, co sama navrhuje, ale pokud by skutečně to tak bylo, bylo by to pro vás přijatelné? Byli byste ochotní vůbec o něčem takovém diskutovat? My dlouhodobě říkáme, že ten způsob polarizací není úplně spravedlivý. A už to tady zaznělo od pana kolegy Prokopa, že opravdu ty nůžky se rozevírají mezi těmi nižšími a vyššími důchody tím, jak se přidává procentuálně. Samozřejmě to, to je špatně. My jsme vždycky prosazovali, aby se přidávalo stejnou částkou, protože pak se ty nůžky tolik nerozevírají, ta zásluhovost tam stejně zůstává. To znamená, ta myšlenka jí tímto směrem a ono trošičku ten vládní návrh jakoby tímto směrem jde. Bohužel dělá i to, že krátí vlastně ten objem těch valorizací, že místo toho průměrného nějakých 17 stovek na důchodce, na důchod, to krátí na nějakých Musel, že o 1000 korun, což je samozřejmě špatně, ale pokud e, ta, ta, vláda uvažuje jako v tomto smyslu dobře, protože my to navrhujeme už dlouhou dobu, přidávat to stejnou částku, alespoň Většinu toho té valorizace, protože zase samozřejmě ústavní soud nějakým způsobem už v minulosti se vyjádřil, že nějakou zásluhovost chce i u těch valorizací zachovat. To znamená, je potřeba to vyvážit tak, ale aby se pomáhalo právě těm nízkopříjmovým seniorům, protože opravdu ti s těmi vysokými důchody dostávají výrazně víc a pak ty dušky se v čase rozevírají a teď se rozevřely poměrně hodně, protože opravdu ty valorizace byly poměrně, poměrně razantní v poslední je, době. To není stále odpověď na mou otázku. Mě, mě zajímalo, zda existuje varianta nějakého typu zbrždění valorizace a vnitřního předělání té, toho návrhu, kterou byste byli ochotni podpořit? Určitě jsme ochotni se bavit o tom způsobu té valorizace tak, aby třeba opravdu těm menším, menším důchodům se přidávalo vícero, abychom potom nemuseli posílat ty nízkopříjmové seniory na úřady práce pro sociální dávky, což se často děje, protože část z nich samozřejmě na ty sociální dávkách končí, protože bez toho není schopna přežít. Pane Prokope, když sledujete tu debatu, a eh, za chvilku snad se dostaneme i k eh, důchodové reformě jako takové, o valorizacích. Dává vám to naději, že vláda dokáže schválit eh, nakonec něco, co by se víc podobalo tomu návrhu, o kterém hovoříte vy, kde byste mohl říci, že jsem spokojený s tím, co vláda schválila? Tak on v podstatě jde tím směrem, který jsme doporučovali. Valorizovat v té mimořádné valorizaci i, i, tu základní složku, protože problém té mimořádné valorizace je, že ona zvyšuje jenom tu zásluhovou složku procentuální a tím pádem i procentuálně zvyšuje ty vysoké důchody více. Takže ten návrh přidat 400 korun plus 2,3, 23 té zásluhové složky jde tímhle směrem. Nutno říct, že 400 korun to je úplně, jako arbitrární věc, bo mohlo být jen 600 korun plus 2,3%, nebo by to mohlo být 600 korun plus 1, 2%, jo. To prostě by mohlo být součástí té politické diskuze, o které mluví pan Hrnčíř. Jak vysoká má být třeba ta základní částka, těch 400 korun. Uh, a Tohle to může být předmětem nějaké diskuze. Myslím si, že když se koukneme na valorizace v posledních dvou letech, tak oni ty nůžky se rozevřely tak, že by tam klidně mohlo být 600 korun, místo 400 korun. Jo. Ušetřilo by se méně peněz, ale prostě bylo by to třeba trochu sociálnější. A zároveň by se podle mě měly vyřadit ty, ty nový důchodci vstupující. Protože když někdo napadne tak, že on nestihl ty valorizace poslední dva roky o pár týdnů třeba vstupem, a teďka se mu skoro ta, ta první valorizace jeho, jo. tak to je podle mě těžko obhajitelná, i, i kdyby to někdo napadal. Jo. Takže to jsou dvě věci, které by se podle mě mohly změnit, mo mohly diskutovat. A jinak je to asi potřeba, protože nutno si uvědomit, že ta valorizace to není jednorázový výdaj, to co se tam bude kumulovat roky znovu se to valorizovat a stavnou se z toho desítky miliard nákladů, což už je prostě velký náklad, který potom se projeví do třeba, že se poje, bude chodit později do důchodu ještě jo. nebo že se sníží ty důchod, důchody těm novým důchodcům ještě víc, což je asi horší opatření, než teďka snížit valorizaci těch důchodů, které jsou čím zdám historicky nejvyšší prostě za 20 let. Pane Mendle, v roce 2018 19 2019 byl důchodový účet v plusu. <těk> Je soběsta to, soběstačnost důchodového systému teď před nějakou reformou a možná se za chvilku pobavíme o tom, zda vůbec je reálná šance na to, by nastala, když se bavíme takhle důkladně jenom o změně valorizací. Je to navždy minulostí, ta soběstačnost? No, nemusí být, jenom musí přijít ty brzdy, které začnou ty nůžky, které se rozvírají a to je ta průměrná mzda a, a průměrný důchod, který šel, který šel od těch, 39% k těm 48% v tuhle chvíli nebo 49%. Pokud bychom v tomhle trendu měli pokračovat, tak se opravdu ten státní rozpočet zadusí a začnou ty varianty, ty daleko horší scénáře v budoucí, řeknu, politice téhle země, že se nebude chodit do důchodu v 68, nebo ty, co <laughs> 30 letý, ale třeba v 72, 3, 4 a tak dále. Prostě i tyhle ty scénáře. Ta, tahle vláda má šanci to, to přibrzdit. Takže Odpověď na tu otázku určitě se můžeme a ta vláda chce se vrátit k, to, k tomuto uh, systému. Ta inflace zaskočila asi všechny, protože v okamžiku, kdy se schvaloval tento zákon, nikdo nepočítal s tím, že budeme mít inflaci 17%. Nebo, nebo, i větší. A je jasné, že když se nevalorizují mzdy ve veřejném i soukromém sektoru stejně jako ty, jako ty, důchody, takže se to zkrátka rozejde a je potřeba ty, ty nůžky zase začít svírat. Pane Hančíři, nerv připravil asi nějakých 30, 28 návrhů, jak snížit deficit státního rozpočtu o 200 miliard. Mezi něm je právě zpomalení růstu důchodů, aby zejména na tom nevydělávali ti, kteří mají důchody vysoké nebo relativně vysoké. Ta doporučení nervu, zejména co se v důchodu týče, považujete za správná nebo ne? Já jsem... Tady o tom mluvil, zazněly ty, ty argumenty celkem ona. E, není pravda, co říká tady kolega Bendl, jak se e, koalice vládní chtěla s námi bavit. Oni v podstatě řekli, e, my chceme navrhnout e, zkrácení valorizaci v paragrafu 90, to znamená, schválíme to v prvním čtení, aniž byste do toho mohli mluvit, aniž byste to šlo do výboru, aniž byste mohli dát nějaký pozici návrh, prostě bez řeči to schválíte. A jestli ne, no tak my uděláme legislativní nouzi. Takže jestli takhle si jako představuje koalice, e, to, že oslovila opozici, <laughs> mně přijde jako naprosto absurdní. K tomu A, Prosím. Já jenom chci ještě říct jednu věc. Právě díky té inflaci. I vláda vybírá podstatně více daní. To se samozřejmě propisuje do výběru DPH a dalších daní, to znamená, ten nárůst daň, daňový tam prostě je. Jo, to znamená, no se kvůli že kvůli se to. I, jsou vyšší samozřejmě ano, ale jenom, jenom chci říct, že vlastně právě jo, díky té inflaci i jako jakoby víc vybírá. To znamená, že, že ten podíl na těch valorizacích třeba i zapojením výběru těch daní se prostě zvýší. Je celkem logické při takové velké inflaci. To, to si myslím, že jako není nic proti ničemu. A jak, jak už tady zaznělo, uh, upravu ve smyslu, že ty nízkopříjmové uh, důchodce, že bychom měli více podpořit. To, to už jsem tady říkal, ale jako my jsme připraveni se o tom bavit, protože my e, návrhy tohle typu předkládáme už delší dobu. Chceme to řešit, ale říkám, vládní koalice se s námi v podstatě nebaví. Do dneška e, ani minister Jurečka, který vystřeluje nějaké balonky o reformě penzí a tam říká, že, že se zvedne e, odchod do důchodu, e, podruhé zase něco jiného, e, tak v podstatě s, s námi vlastně z opozicí ještě nikdo nejednal. Při takové vážné věci a podle mě bez zhody e, koalice a opozice, tak žádná důchodová reforma, která bude funkční a, a přižije e, něco více třeba než ten třetí pilíř, nečasů a podobně, prostě to není možné. A to se prostě neděje. Pane Mendle, jednali jste s opozicí? Máte v tom tom čisté svědomí? Jestli já mám správné informace, nejsem člen výboru pro a, sociální záležitosti, ale a, pokud mám správné informace, tak vláda se chce nejprve prostě dohodnout koaličně na tom, co, co, vlastně, kde je schoda, aby se mohla, mohla začít jednat s opozicí. A dokávať nemám uvnitř koalice ten problém nějak vyřešený, pak nemůže chodit jeden, či druhý, či čtvrtý, či pátý člen koalice něco chodit dojednávat, když sám nevím, co, co ta vláda chce jako celek. Myslím si, že správný postup je, že vláda by měla mít svůj návrh, a ten pak projednávat s opozicí a pokusit se najít nějaký koncenzus, jestli to bude možné. Vy jste vyhráli volby, a teď mám na mysli pět koaličních stran, s příslibem toho, že budete dělat velké reformy, daňovou reformu a důchodovou reformu. Kvůli tomu vám lidé dali hlasy. Tohle, co zatím navrhujete, nevypadá na úplně systémovou změnu důchodů. O daních jsme tady dlouho slyšeli, že se vůbec měnit nebudou, zvyšovat zejména daně z příjmu, teď se s tím začíná nějakým způsobem koketovat. Nemáte pocit, že ten kapitál, který vám voliči dali tímhle tím trošku, když to řeknu lidové, prošustrujete? No, musím říct, že samozřejmě vládní koalice to má těžké. A teď se na to nechci vymlouvat, ale prostě s tím, že bude válka, s tím asi těžko někdo počítal, že to zvedne tu inflaci do takovýchto výšek, se kterou nemáme historicky už Možná dávno k... před válkou. Ano, ano, ale ta se k tomu se přidala tím pádem ceny energii a tak dále, a tak dále. tohle jsou problémy, které se k kterými nikdo příliš nepočítal. Já bych byl v tomhle z tomu trošku schovývavý. Já věřím tomu, že v průběhu toho letošního roku, pokud bude sněmovna jednat normálním způsobem, tak že se k řadě těch reform dostaneme. Na řadě z nich se pracuje je to, co je tady připravilo několik závažných, řeknu, legislativních norem, které budou hýbat s celým tím systémem, ale, ale tenhle ten zásek, který prostě vláda dostala, s tím se musí poprat a musí najít tu cestu, jak zachovat na jedné straně sociální smír a na druhou stranu dělat všechno pro to, aby jsme zejména tu inflaci zastavili. Pane Prokope, vy jste, myslím, že to bylo v rozhlase českém, v rozhovoru řekl, že když bude Systém kumulovat takové deficity, tak se veřejné rozpočty za chvíli rozpadnou. Jak rychle se rozpadnou, pokud by se s tím nic nedělalo? já jsem expert na ty finanční trhy, které to oceňují, tak to by vám asi řekl někdo jiný, jak dlouho to dokážu tolerovat. Oni taky oceňují nějakou transparenci, takže třeba asi neocení to, že vůbec v rozpočtu nebyly peníze na mimořádnou valorizaci a podobně, takové ty jakoby triky politické. Ale každopádně ten strukturální deficit kolem 250 miliard, tam byl před válkou. Ta válka maximálně přidala to, že tam přibyly nové jakoby agendy a ta vláda se na to nemohla soustředit. Ale ten problém je prostě v nevyrovnanosti daní a výdajů v České republice. My máme v rámci Evropské unie velmi podprůměrnou daňovou zátěž. Tím, že politici osekali asi 150 miliard na daně z příjmu, daně z nemovitosti, některých spotřebních daních, danění vysokopříjmových osivoč, tak tam prostě udělali sekeru 150 miliard korun a do toho rostou ty důchody a další věci, které vytváří prostě strukturální deficit 250 miliard. A ten tady byl před válkou a válka s ním v prakticky nesouvisí. No a co je teda nutné, prostě jako zvýšit daně, zvýšit je asi smysl, způsobem, který nebude poškozující pro ty nízkopříjmové pracující zaměstnance a omezit výdaje. A většina omezení výdaje je buď to v důchodech, o čem se teď bavíme, anebo to jsou dlouhodobé reformy, jako třeba prevence ve zdraví. Tím, že máme špatný životní styl, že lidé nechodí na preventivní kontroly rakoviny, tak tím, tím v té nemocnosti a pozdním odhalením ztrácíme až desítky miliard korun v nákladech zdravotního systému a důchodového systému. Tému. Jo, podobné věci jsou předlužení, fragmentace státní zprávy. A to nejsou věci, které uděláte za, za jeden rok. To musíte připravit fakt velké reformy v těch oblastech. Vidíte vůli, že by se něco z toho dalo stihnout v rámci tohohle volebního období? Vzhledem k tomu, že jak se začnou blížit volby, tak asi ochota dělat nepopulární kroky bude ještě menší než teď? Myslím si, že tenhle rok se to musí s maximum, jak říkáte, nebo příští rok, a že je nutné si uvědomit, že prostě. Ten stát potřebuje reformy ve výdajích, které budou vidět třeba za čtyři, za pět let. Nejenom takové ty jednoduché osekání. Ty jednoduché úspory tam taky jsou. My máme třeba 20 miliard dáváme na podpory spoření stavebního a třetího pilíře důchodového. A v podstatě ani to spoření, ani ten třetí pilíř neslouží svému účelu. Tam je obrovské poplatky si berou banky a stavební spořitelny. Lidé si to nevybírají anuitou, ten třetí pilíř. Tam jsou potřeba reformy, které sníží ty výdaje na podpory těch spoření a zároveň jako. Udělají smysl plný ten třetí pilíř v tom důchodovém spoření. Takže určitě je tam pár desítek miliard, které se dají vyškrtat relativně rychle. A potom ty velké reformy jsou ty dlouhodobé. Pane jenčíři, když se ještě vrátíme k té důchodové reformě, a stěžujete si na to, že s vámi vláda nemluví, kdyby s, váma vlády, kdyby s vámi vláda začala mluvit, jaké kontury důchodové reformy byste byli ochotní podpořit? Stačí v bodech vyjmenovat. Jasně. Já jenom ještě v krátkosti zareaguju na pana kolegy Prokopa, že to zdanění, pokud započítáme i odvody sociálně zdravotního pojištění, které je u nás je poměrně vysoké, tak zase není až tak jako podprůměrné v tom, v tom, evropském měřítku. To je potřeba si uvědomit. Co se týče, co se týče té, té reformy, já jsem zasedal v té důchodové komisi, která, která vlastně byla v tom minulém volební období a, a kde samozřejmě některé, některé ty věci zaznívaly, ale především, pokud chcete udržet průběžný systém financování, tak je u nás, z těch důchodů, to znamená, že ti, co jsou aktivní, v pracovním procesu pracují, tak samozřejmě financují důchody těch, co jsou v penzi. Tak pokud to chcete, tohle systém udržet, tak musíte si zabezpečit ty pláce. A to je přesně to, co bych vládě vyčítal nejvíc v rámci těch návrhů, které padají. To znamená, chtějí zrušit odočitelnou položku třeba na manžela. To je to typické, maminky na mateřské dovolené, které prostě jsou s tím dítě, té nepracují, tak v rámci toho zdanění společného je to nějaká úspora, je to podpratě mladých rodin. Absolutně se osekala nějaká podpora z toho státního fondu rozvoje bydlení, dneska, dneska fondu rozvoje investic, kde pro ty mladé v podstatě nenabízí nic zajímavého ani na rekonstrukce, ani na bydlení. Ano, nějaká reforma toho stavebního spoření by se zasloužila, protože ta podpora, maximálně 2000 korun ročně, skutečně to požerou poplatky těch banka a neplní to ten účel, ale, ale není, není řešení přece to zrušit úplně a nedat těm mladým nic. Teď se mluví, že by se zrušilo školkovné, tzv. to jsou všechno daňové. Nosi. zase jsou to věci propracující. To znamená, vy jako vládní koalice těm mladým lidem nenabízíte vůbec nic, naopak jim ještě vrážíte kudlu dozad. a prostě nemá žádnou podporu a taky meziročně porodnost klesla o 10%. To není málo, protože ta drahota a ta nedostupnost bydlení, vysoké hypotéky, a všechno, prostě ty mladé rodiny nemají na to ufinancovat ty potomky. Pan Le Bendle, prosím. No, já, já se asi usmívám, protože prostě, když to poslouchám, tak Mladí lidi nemají, děti nejsou, střední generace určitě, nebo ta podle vás to možná má táhnout, senioři nemají, tak kdo teda vlastně má zařídit, aby, aby bylo. Jo? Téměř v každém tom tématu, který jste, který jste řekl, tak jsem cítil, že tam už jste v zásadě proti že stejně a dobře víte, že to rozhodování o tom, jestli se mají ozdravit uh, ty státní finance, tak to rozhodování nebude jednoduchý a bude prostě částečně bolestivý. No a možná k tomu směřuje další moje otázky. Jestli máte vlastně, když vidíte tu debatu o školkovném, když vidíte tu debatu o valorizaci nebo úpravě valorizace důchodu, máte odvahu dělat velké věci, za které vám veřejno zatleská třeba za deset let? No vidíte sami, že máme. No. Prostě Uh, víme, že, že že se to stát musí. Konec konců, řada odborníků, ekonomů uh, tlačí tu vládu k, k některým v zásadě skoro všem nepopulárním rozhodnutím, které, které tam jsou, protože to vždycky nějakou skupinu trefí. Vždycky není, nic není win-win nebo že by, že by někdo já A ta vláda má odvahu do těch, ty kroky dělat. Bude muset je muset udělat, protože slíbila je, že je udělá. A já věřím tomu, že. Eh, Svojemu slovu dostojí konec konců ministerstvo financí, protože mu vláda chystá i, i ty změny daňové, chce, aby to bylo fiskálně vyrovnané k vůči těm těm změnám daňovým, které se udělali v minulosti, hlavně zjednodušit systém a tak dál. Věřím, že nakonec s tím řeknu jednotným řešením vláda přijde postupnými kroky a tak, jak tady padlo před chvílí, tenhle rok je vlastně výjimečný v tom. Nejsou žádné volby, je čas na práci, doufejme, teda i když to nevypadá. Já jsem si myslel, že po prezidentských volbách bude víc, víc klidu i k nějakým debatám, ale je vidět, že. Sám jste že příliš, příliš ří ale jste v politice? Že příliš není, no mě, neměl bych být tak naivní. Pane Proko, vy jste si dělal ještě poznámky, jak na závěr, prosím. Já jen k těm daním. My, my vybíráme asi 33,5 HDP na daních, průměr v unie je jako 40 nebo 41 jo. Takže vybíráme málo, ale vybírá, vybíráme to hodně hloupě. Máme hodně velké danění nízkopřímových zaměstnanců a hodně malé danění alkoholu, máme výpadky přes malé danění těch nejvyšších příjmových osvočů, máme skoro neexistující majetko daně, díry v kapitálových daních. Takže my máme, my nadíme málo a velmi hloupě a zatěžujeme ten, tím ten sociální systém, zatěžujeme ten, tím ty chudé regiony a podobně. Daniel Prokop, Jan Henčíř a Petr Bendl. Pánové, všem třem děkuji za to, že jste byli hosty událostí komentářů a hodně trpělivosti nám všem v příštích dnech. Děkujeme za pozvání. A sanou.